V roce 1991 začala společnost NG Electrotrade, akciová společnost, působit na českém trhu jako výhradní dovozce renomovaných výrobců elektroinstalačního materiálu. Prodej těchto výrobků je od začátku realizován výhradně prostřednictvím odborných velkoobchodů. Od roku 2000 zahájila společnost vlastní produkci zásuvkových kombinací. Díky tomu se zkrátila lhůta dodání do 24 hodin k zákazníkovi. Cílem je poskytovat 100% servis a uplatňovat osobní přístup ke všem zákazníkům. To vše umožňuje společnosti být lídrem na českém trhu v komoditách zásuvkových kombinací, profesionálního nářadí a průmyslových zásuvek a vidlic. V současnosti má společnost přes 300 smluvních partnerů v Čechách a na Slovensku. Díky dlouholetým zkušenostem při výrobě a prodeji elektroinstalačního materiálu patříme ke stabilním dodavatelům na českém trhu. Poskytujeme kvalitní služby a servis všem svým zákazníkům. O tom, že svou práci děláme dobře, svědčí neustále se rozšiřující spolupráce s našimi obchodními partnery a vzrůstající podíl na trhu. Zařaďte se také mezi naše spokojené zákazníky.